Zdravím všechny Pixely, mé jméno je Pixelores a já vás vítám u dalšího vlogcastu. Dneska si řekneme něco o animacích. Každý sleduje různé seriály, někdo sleduje hrany a někdo sleduje zase animovaný a někdo sleduje obě. O těch neanimovaných si ale můžeme popovídat příště. Dneska si řekneme něco o těch animovaných a o těch mých oblíbených, který vám možná doporučím nějakým způsobem a možná se na něj podíváte. Začneme takovými menšíma klasikama. Určitě jste každý slyšeli o takových věcech, jako je Bugs Bunny, Tom Jerry, Flintstoneovi, takovýhle. To jsou ty klasiky, se kterými vyrůstalo spousta lidí. A pak je tu jedno, se kterými vyrůstalo spousta generací i dneska. To jsou Simpsonovi. Ty už jedou od roku 1989, což je starší, než já jsem vůbec existoval. A stejně jsem s nimi dál vyrůstal, protože Simpsonovi se pořád drží Drží se hlavně z toho důvodu, že tam jde o tu nezaujatou rodinu, kde ukazují ten humor toho reálného světa na rodině, která prostě by ve skutečnosti pořádně nefungovala. Je to úplně skvělý seriál, a nemusím nejspíš vysvětlovat, o čem to je, protože každý to nejspíš zná. To je jeden z mých pořád oblíbených seriálů. Není nejoblíbenější, ale jeden z těch hodně oblíbených. Přejdeme trochu dál na něco trochu méně dospělého. SpongeBob, Spongebob Squarepants, nebo Spongebob v kalhotách, nebo Sp Spongebob Švarkovt, jak to bylo v Němčině dřív. Jo, to byly těžký časy, když jsem to musel v Němčině. Nicméně Spongebob Squarepants je animák o malý houbě, která dělá hamburgery pod vodou, žije ještě vedle chobotnice a vedle vězdice. Prostě the fuck. Je to, je to neskutečný mindfuck, celý je to strašně moc divný a je to neskutečně vtipný. Teď už to nedokážu tolik sledovat, už to je na mě moc takový přehnaně dětský, ale když mi bylo kolem těch 14, tak mě to hodně ještě bavilo. Nejvíc jsem to sledoval, když mi bylo kolem 10. To mi bylo úplně jedno, že to bylo v Němčině, prostě jsem se na to koukal. Dál tu máme Futurámu. Proč Futurama skončila? Jesus. Futurama mi strašně chybí. Jeden z mých oblíbených seriálů, možná víc na vyšší úrovni ještě než Simpsnovy. Od stejného tvůrce teda, stejný tvůrce, jako jsou, jako jsou snovy. A Futurama poukazuje na kluka, který je ve 20. století zamražený, prostě ho zmrazej a objeví se v 21. století. Až později. Nebo je to tak? Jo, je to tak. Říkám to správně? myslím, že jo. ale eee, objeví se nějakou tisíc let potom, 30. Zamrzí ho ve 20. a on se objeví ve 30. až tisíce později. Já jsem blbej. Říkám kráoviny. Je to, je to strašně vtipný. Trochu takový víc, víc než, než, jsou Simpsonovi, ale je tam humor tam je takový podobný, někdy trochu víc vážný. Ale pokud se ten nevážný humor, který je ve skutečnosti brutálně vážný, ale nestváří se jakože vážný, měl byste se kouknout na South Park. Já vím, OK, fajn, neměl bych vám to doporučovat. Některým z vám určitě není 18. Ježíš lády dá, já jsem na to taky koukal dřív. Pro některý, pro některý z vás to může připadat jako úplně hloupá, hloupá komedie, kde prostě se neskutečně dělá ty, ty úplně blbý věci, urážlivý a ono v tom je strašně moc satiry, která poukazuje prostě na dnešní společnost a na všechny ty dnešní věci, kde to je hodně vážně ukázaný, ale je to ukázaný tak stupidním humorem, že to je prostě strašně rozdvojený, Hrozně těžko se přemýšlí nad tím, jestli to je vlastně dobrý pro děti nebo není. Nejspíš není, protože tam se probírají fakt hrozně bolí věci. Ale když teďka vyšla hodně dobrá hra, že jo, a bude vycházet druhý díl ohledně South Park The Stick of Truth, taky hodně dobrá věc. Jdeme dál, Griffinovi, neboli Family Guy. Griffinovi jsou něco jako horší Simpsonovi, horší v tom ohledu, že nejsou horší jakožto kvalitativně, ale horší jakožto toho, co si tam dovolí. Je to víc otevřený, je to víc dospělejší a je to víc takový brutálnější. Ale to je jeden z mých nejvíc oblíbených seriálů, by the way. Pokud se chcete kouknout na Griffinovi, očekávajte, že ten humor je tam trochu silnější než v Simpsonových. Jsou tam různý ty stereotypy, ale není to dost silný a to, aby to byl nějaký South Park. Je to takový něco, kde to je mezi. Co bychom mohli říct dál? Finia a Ferb. OK, to jsou děcka, dvě děcka, dva bratři, nevlastní, který o prázdninách, o svých letních prázdninách staví různé věci. Každý den se tam odehrává prostě nějaká nová věc, kde oni dokážou postavit úplně neuvěřitelnou věc, kterou si nedokážete vůbec představit, že by mohli někdy postavit takový lidi. A pak tam s tím dělají věci. Jesus, já to popisuju tak úplně skvěle. Tohle to je nepřipravený, znova to říkám. Je to úplně nepřipravený. Yes. Adventure Time. Jeden z mých úplně nejvíc oblíbených seriálů. Řekl by, že někde tak na třetím místě. Kde Adventure Time prostě poukazuje, poukazuje, no on nepoukazuje na nic, je to prostě úžasný, úžasný seriál o postapokalyptickém světě, kde prostě po válce, po normálně nukleární atomové válce vznikne kouzelný magický svět. A není magicky spíš takový zmutovaný. Je to těžko vysvětlitelný. Je to v podstatě fantazie, ale ve skutečnosti to je v podstatě sci-fi. Strašně byl by se to vysvětlo, ale je to úplně úžasný. Ten humor tam je úplně skvělý, ale ne každému to musí sednout, ale rozhodně to doporučuji se podívat aspoň na jeden, na, jeden díl. Pokud vás to nechytne, tak co na to můžu říct? Asi nic moc. Další věc, kterou bych chtěl hodně doporučit, kterou nejspíš o který možná nikdo z vás neví. Jsem si skoro jistý, že aspoň některý z vás o tomhle tom nikdy v životě neslyšeli. A to je Invader Zim. Invader Zim je o malým mimozemšťanovi, který dostane misi ovládnout zemi, naší zemi. Jenomže on je to tak trochu idiot, takže to většinou neskutečně podělá. A díky tomu, že tam proti němu jde ještě jeden kluk, který jako jediný si uvědomuje, že zim je vlastně mimozemšťan, tak prostě to nedokáže. Pos... Po... Nedokáže tam. Nejde mu to. Kazí mu to. Je to strašná sranda. Rozhodně je úplně skvělý. Docházíme skoro na konec našeho, nebo teda mího, jenom toho. Jedeme dál. Gravity Falls. Gravity Falls je hodně nový. Je to z roku 2012, takže to furt jede dál. Ongoing. Um, je to o dětech, o dvou dětech, bratr a sestra, což jsou <laughs> Dipper a Mabel, který se dostanou do, um, jak to říct, pasti turisty, jednoduše který vede svůj stříček v úplně jiném městě, protože tam je do prázdniny, jejich rodiče se jich tak trochu pokusí zbavit a pošlou ke stříčkovi. Do právě městečka Gravity Falls. Oni zjistějí, že tam jsou různé záhady, najdou deník, ve kterém jsou napsané právě takové ty informace o tom, co všechno se dá v tom Gravity Falls najít. Hodně se to pak zauzluje a rozuzluje, přibývají tam nové postavy, ubývají některé postavy. Je to skvělý seriál, moc pěkně stylově kresený, dobrý pro, řekl bych, všechny věkové kategorie a nejspíš asi na posledním místě, z čeho se teďka stává asi můj úplně nejoblíbenější seriál. <laughs> no, úplně nejoblíbenější. Asi, ne, asi, i možná nej... Asi, jo, asi nejoblíbenější. Je Rick and Morty. Morty. Ah. Rick a Morty je sci-fi věc, Zaměřena především na dospělý na dospělí lidi. Takže si dávejte pozor na to, že je to někdy docela hodně drastický, je tam ukazovaný hodně takových. Poukazuje se tam hodně navadla, ta prsa a další takovýhle věci, ale takovým tím stylem, že to ještě není úplně udělaný. Strašně zvláštní. Musíte se na to podívat, abyste to pochopili, ale jde tam o to, že Morty a jeho a jeho děda, jeho děda Rick, oni cestují po různých galaxiích, v různých vesmírech, časoprostoru a hodně se tam řeší takovéhle ty věci ohledně toho sci-fi, jako je i Doctor Who a další takovéhle věcičky. Tak na to tam je hodně odkazů, hodně poukázaný taky na Star Trek, Star Wars a takový. Je to fakt úplně, úplně úžasná show. Někdy tam jsou hodně extrémně vtipný momenty a někdy zase hodně smutný momenty. Takže to se asi řadí teďka mezi můj úplně nejoblíbenější seriál. Je to znova furt ongoing, pořád to jede dál. A to jsou asi ty moje nejoblíbenější, co se týče cartoons, jakožto animovaných seriálů. Já doufám, že mi doporučíte taky nějaký, třeba najdeme něco novýho, rozhodně napište komentář o tom, jaký jsou vaše nejoblíbenější animovaný seriály, příště si probereme hraný, já si to trochu líp zkusím možná před, předpřipravit, abych věděl, to, jako já vím, že tohle má být o tom, že je to improvizovaný, že to není předpřipravený, no uvidíme abych vám o tom dokázal vůbec něco tak nějak říct, abyste mohli vůbec pochopit, o čem tu sakra mluvím. No jo. Pokud se, ne, pokud se na nějaký z těch seriálů podíváte, budu strašně rád, pokud mi napíšete, jak se vám teda líbí. Můžete mi napsat i nějaký seriály, který jsem zmínil a vy už jste je viděli, jak se vám líbí nebo nelíbí. A můžete mi samozřejmě teda znova, jako říkám, doporučit nějaký nový seriály, který vysledujete a já jsem je tady nezmínil. Snažte se to omezit teda na animáky, ne Hraný seriály budou někdy potom, někdy později. A ještě to mám jedno další teda upozornění, až do čtvrtka, až do čtvrtka teďka budu pryč, takže nebude žádný vlogcast, bude prostě pauza. A další vlogcast by se měl objevit ve čtvrtek. Já jsem strašně rád, že tu se mnou vydržíte, že tu se mnou zůstáváte, že posloucháte dá moje vokaysty. Nezapomeňte teda dát like, nezapomeňte napsat komentář, nezapomeňte sdílet tohleto video, nezapomeňte odebírat, pokud jste úplně nový, a to je zatím všechno.